Candice, vyhul mi kládu. Minule se nám podařilo nazbírat všech pět nugetek přátelství. No a dneska se vrhneme na Jerome'a. Dámy a pánové, tady je Flygun.cz a vítejte již po sedmé ve hře Kindergarten. Dneska to bude Jerome, protože mi někdo psal, že pokud chceme jít na Montyho, potřebujeme nějakou věc, kterou nám dá Jerome za úspěšnou misi. Takže, hádejte, kdo nám psal dnešní scénář, kdo nám vypsal ty kroky? Zubní kartáč. Zubní kartáč je zpátky s jeho básnickým střevem. No uvidíme, jestli nás pan Zub zase dneska zklame. Minule se nám omlouval, že občas je zmatený a udělá nějakou chybičku. Poprvé OK, ale pane Zube, jestli to bude i podruhé, tak to bude pro mě velké zklamání. Jako když jsem šel na film Vlk z Wall Street a zjistil jsem, že tam není ani jeden vlk. To bylo pro mě velký zklamání. Každopádně. $10 je maximum, co můžete mít ve svém Minecraftovém prasátku, to jsem získal dneska. No a krok číslo 1. Kup od Montyho jojo, šroubovák a cigarety. Nějakou tu cigošku musíme koupit, takže já myslím, že akorát tady dáme Stiflerovi, nebo vlastně Nelsonovi, nebo jak se jmenuje, je to prostě Buckstrix. Ano, mám u sebe cash a musím mu dát polovinu. To je skoro jako daně, dámy a pánové, prostě vy děláte 10, ale opravdu si můžete nechat jenom tak 6 nebo 7. Takže to je takový pan Andrej Babiš. Daně, samé daně. Tohle ta hra vás připravuje na dospělost už. Krok číslo 2. Dej jojo, já jsem neudělal ještě ani krok číslo 1, už chci jít na dvojku. Takže koupíme si od Montimeryho, pan Montgomery Burns možná tak, takže koupíme si jojo, jasně, dolar, to je v pohodě, takže máme jojo, potřebujeme cigošky taky jenom za dolar, to jsou ty nejlevnější cigošky, dámy a pánové, tady v okolí, to nejsou kusovky za 7 korun, tady je za 25 korun, celá krabička, no a ještě šroubovák, takže taky dolar, možná si stačilo vzít jenom 6 dolarů, no nevadí, takže teď už to můžeme skipnout, to skipneme, to poslední Adamovo jablko a jdeme dovnitř, klasička, ranní přítel. Takže mě to vždycky tak dojme ta hra, že musím vždycky z toho blít. Takže, musíme dát jojo Jeromeovi, tohle to známe, tohle už jsme měli nespočetněkrát, ale těším se na tuhle misi, protože se podíváme na místo, který jsme ještě moc neobjevili. No vlastně ani ne. To až potom u Lily, já chci objevit více ty záchodky. Na záchodě jsme byli akorát jednou, takhle krátce, a tam bych to chtěl opravdu pořádně objevit. Každopádně, on nám teď dá ten hall pass a my musíme, počkat, jak ti dá ten hall pass, musíš rychle odejít ze třídy, dámy a pánové, rapido, takže jsem ready, můžeš upoutat její pozornost a rapido, opravdu potřebujeme rapido, takže teď pan Beďarovitý, musíme mu dát hall pass a rychle do kumbálu, to je tady ten kumbál, jo, já už jsem ale zapomněl, protože předtím mi to několikrát nevyšlo, vždycky zazvonilo, jakmile jsem prošel panem security, no ale teď tady píše, rychle, tady to je na čas. Díky školníkovi, jo, a šroubovákem odmontuj poličku, kde je napsáno stolen stuff, takže tohle je to. Jo, tady to musím odšroubovat, výborně. Unscrew that shit a máme to tady, takže školník přijde naštvaný. Musíš to laserový ukazovátko hodit do koše. Ten koš je na chodbě, pokud se nepletu, takže je tady plno nesmyslů, včetně laserového ukazovátka od Jeromea. Takže vezmeme ten laser, ale okamžitě zazvonilo a my to musíme dát. Hey man, head back to class. Co? Školník nepřišel na štvrtek. No, to možná bude potom, možná to ještě přijde. On se teď ptá, tak, získal si to? Dobře, děkičky, všichni jste slyšeli zvonek, běžte se nažrát, takže on nám řekne, jo, promluvíme si na obědě, jasný.
Tak, Morpheus říká: Hej, kide, pojď sem. Takže, tak, máš to? Říkám, mám to. Počkej, já vlastně nevím, jestli jsem to neměl spíš dát tady do toho koše. Ten koš není na chodbě, ten koš je tady. Takže teď nevím, jestli jsem to nepokazil. No, uvidíme. Uvidíme, když tak to resetujeme. Borče, tak to je skvělý. Jenom doufej, že si to nevšimne školník, protože může... je to tady. Který malý mrtvý děcko vstoupilo do mýho kumbálu. A kurva. A zní to, vypadá to, že si to všiml. Tak rychle, schovej to někam, než se tady dostane. Jestli ti chytí, seš mrtvej muž. Tak, kde to mám dát? Tady, do kontejneru, prsky do koše, rychle. Hangže, tyjo, ten koš vypadá jako černý pivo. Tak, a, uf. Tak tohle bylo o prsa získý ženy, tohle bylo opravdu těsný. Opravdu těsný, takže. Jerome podplatí kuchařku a jdi na záchody, kde je hlídka na chodbě. Dobře. Dobře, jo. Tak, chce se někdo přiznat? Ne? No, to je mi překvapení. Tak co? Co třeba jsi ty? Ty malý synáčku pana ředitele. Já jsem ti dneska vzal tu malou laserovitou věc. Hádám, že jsi chtěl zpátky. Hej chlape, klidně mi můžeš prohledat, já to u sebe nemám. Takže vypadni, nebo řeknu mýmu fotrovi, že si zase chcel do fontány. Jo jo, to je klasika u školníků. Někteří dokonce chčijou dětskám do huby, takže ta fontána ještě v pohodě. Dobře, tohle kolo si vyhrál, děcko. A co ty? Nebyl jsi náhodou v mým kumbále? Vyprázdni kapsy a pak sundej boty. Nic. Ale stejně tě stále budu sledovat. O můj bože, prostě nech ty malé dětičky na pokoji. Ty vždycky prostě jenom hledáš důvod, aby si ty malé děti mohl otravovat, aby si je mohl nabodnout na ten svůj mop. A co když ano? Na tom není vůbec nic špatného. Prostě, víš co, běž prostě jenom prodávat to svoje mysteriózní maso. Dobře, ale pamatuj si má slova. Někdo za to zaplatí, jestli půjde do mého kumbálu. Hele, ještě než začneš, tak koše potřebuji vyprázdnit. Postarej se o to. No dobře, takže on to teď vyprázdní a asi to přendá do toho koše na chodbě. No, uvidíme. No, takže. Grumble, grumble. Debilní kuchařka. Pořád po mně chce, abych dělal tuhle tu debilní práci. Heh, jak to tahá za sebou, jak mrtvolu v San Andreas. No to bylo rychlý. Já nevěřím, že jsi to vzal až ven, že jsi to hodil až ven do kontejneru. Uklidni se, ženská. Hodil jsem to do koupelky, na záchod. Skočím tam, až zazvoní. Takže. Ta malá čarodejnice je jenom nasraná, že prodávám lepší jídlo než ona. Jo, to je pravda, to je pravda. Psí masíčko, Vietnamci je proof. Tak. No, tohle to úplně nešlo podle plánu, ale aspoň nejseš mrtvej. To je úleva. Takže se ptám, co teď? Je to pro mě těžký tě o to požádat, ale musíš to jít vzít. Školník řekl, že to odnesl na záchodky. A já říkám, co za to dostanu? Já vím, že po tobě chci mnoho, ale prostě spolupracuj se mnou. Vynahradím ti to. Tak já říkám, dobrá, pane šéfe, vy jste přeci ten synáček pana ředitele, takže nějaká protekce by mohla být. Tak, já jdu podplatit kuchařku, abys mohl odsud vypadnout. Aha, takže školník pro ten bordel půjde, pro ty odpadky půjde hned po tom, co zazvoní. Takže rychle. No, já už si přečtu další kroky dopředu. Takže, krok číslo 7. Jerome podplatí kuchařku. Jdi na záchody, kde je hlídka na chodbě. Dej strážci chodby cigarety a vyndej z toho pytle laserový ukazovátku. Takže my jdeme na záchody, my jdeme na ty záchody, což je místo ještě neobjevený plně, takže na to se těším. Tak já říkám, jo, běží podplatit. Tak, já akorát čekám,
Já akorát čekám. Ta, OK, řekla, že můžeš jít. Běž! Takže, teď tady potkáme opět hradní stráž. Jo, ta hradní stráž bude tady. Pan Beďarovitý, tak. Huh? Ty tady nemáš co pohledávat. Okamžitě se mnou půjdeš do ředitelny. Teda, ledaže. No, došli mi cigára. Jestli nějaký máš, tak jsem ochotný tě pustit. Cože? Já spíš jsem typoval, že bude chtít nějakýho monstra, protože ty Beďary jsou hlavně z cukru, takže nějaký ty monstry jsem si myslel, že spíš chlast, ale on do toho i kouří, takže ano, mám cikošky. A kurva jo, děkuji moc, malý muži. Dělej, co potřebuješ. Tak jo, vyndej z toho pytle laserový ukazovátko. Mám to. A dej ukazovátko Jeromeovi. Ty vole, rychle pryč, rychle pryč. Myslíte, jo, on bude ještě v jídelně. To už tady čeká na ředitele. To už jsme vyřešili. O, takže snědl jsi svůj žvanec. A bla, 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 bla. Dobře. Takže, co tady máme dále? Dej ukazovátko Jeromeovi. Počkat, co? Co po mě chce Monty? Naměř ve, hej, děcko, pojď sem. Co? Jo, takhle. Jerome mi řekl o vaší malý misi. Sehnal si to laserový ukazovátko? Já říkám, jo. Dobrý, super. Nevím, jestli jsi všiml, ale školník pořádně sleduje Jeroma. Vypadá, jako by ho chtěl zabít. Musíme s tím něco udělat. Já se ptám, co tím máš na mysli? Ten staroch šikanuje děcka už po desetiletí. Myslím si, že bychom měli vyrovnat účet. A já se ptám, jak to uděláme? Já si vezmu to laserový ukazovátko. Za mé služby. A potom vám ho vrátím, až mi zaplatí. Jerome mi dal tohle. Je to taková malá štěnice od jeho tačky. Takže tyhle ty věcičky rády vybouchnou, když slyší něco, co nechtějí slyšet. Neboj se, deaktivoval jsem to. Jop, to je přesně ta věcička, kterou jsme použili minulé, abychom vyhodili do povětří sochu pana ředitele. Takže já se ptám, co s tím mám udělat? Jediná tvá práce je, že to musíš dát za školníka, aniž by si tě všiml. Já už se postarám o zbytek. Dobře, takže krok číslo 12? Nech školníka vybouchnout? To se lehko řekne, borče. Tak, co? Já radši vypadnu, moment. Dobře, takže já dám to zařízení tady. Tak, a teď jdeme zpátky za Montym. Tak jo, OK. Tak, položil si to tam. Já říkám, yep. Excelentní. Tohle to bude prýma. Take Jerome! Hej, vrať se! Ještě jsem, ještě mám další otázky na tebe. A jej, a je to tady! Revenge! No? V této hře jsou opravdu nejkvalitnější pranky. Ale tak školník už jednou umřel, už ho zabila Cindy. Mu utrhla hlavu vlastně, když zjistila, že tak trošku jí naservíroval maso jejího psa, takže to jí trošku nasralo, tak přišel o hlavu, tak přišel úplně o všechno, ale mob pořád drží. Je mu pořádně věrný. A to je stejně. To je, no. Nic. Já jsem najednou myslel na ten mob a jeho řiť. Já nevím, proč jsem si to nějak spojil dohromady, to je jedno. Pro boha! Já jsem ti jenom řekl, ať ho nějak mu, ať upoutáš jeho pozornost. Ne, abys ho nechal vybouchnout. No co, zasloužil si to. Paní prso jablečná má něco na srdci. No, tam má levý ňadro na srdci, ale ještě něco tam má. O, školník právě explodoval. Jop, to teda jo, to explodoval. To je ironie. Protože tady není teď nikdo, kdo by to uklidil. Jo, to je pravda, no. To je docela velká ironie. Tak, můžeme už jít dovnitř? Jo, myslím si, že to bude pro všechny nejlepší. Paráda. Tak, doufám, že si všichni užili přestávku. Jo,
tady musím ukázat šroubovák a ne hall pass. Takže, ukážu šroubovák. Jo, šroubovák. To je můj oblíbený drink, můj oblíbený nápoj. Tyjo, v Americe se nějakýmu drinku říká screwdriver. To co je? To je absint s vaječným likérem nebo něco? To vás totiž pořádně prošroubuje a očroubuje. Školník se zmínil, že si nepřeje, abys to prodal Montimu. Aha, nevím co. Tak, kdo je další? Výborně, to máme za sebou, tohle to bude krátká epizoda. Tohle byla asi ta nejrychlejší mise ze všech. No, jako je to taky kvůli tomu, že jsem tentokrát nic neposral. Takže, zubní kartáč, my man, zubní kartáč se opravdu vykoupil. To bylo vykoupení z věznice Shawshank pro pana Zuba, takže já mu převelice děkuju, ale nepřeskakujme. Ještě tady máme závěrečný dialog. Tak, kide, jsem nadšený. Ty se prostě vypořádal s celým tímhletím šíleným dnem, protože jsem ti, jo, a já jsem ti řekl, že se ti odměním. Tady to je. Věř mi. Jo. Co? Dobře, počkat. Jo, to je ta věc pro Montyho vlastně. Je to tvar klíče od ředitelny. Jo, takže já si díky tomu můžu vyrobit klíč od ředitelny. Dobře, abych tam mohl kdykoliv jít. Já se ptám, nemůžeš mi prostě dát klíč? Ne. Můj táta si ho docela hlídá. Takže tohle byla jediná šance. Tak. Jak ten klíč vyrobím? Monty se o to může postarat. Prostě mu to přines na začátku dne a už se o to postará. Tak. Jop, takže to bychom měli Jerome, dámy a pánové. Máme tady tvar klíče. Výborně. Výborně. Dámy a pánové, příště teda bude Monty a následně i Lily a ta bude poslední. Jako, pak tady máme sebe, ale to jsou jakoby jenom nápovědy, co bychom měli udělat, abychom to neposrali. Takže Monty, Lily a Monstermon karty všechny, no nevím, to už by bylo moc náročný. Takže ještě dvě epizody, dámy a pánové. Dvě epizodky a finito. Ne, brečte, ale to bude v pořádku. Budou peče, budou tady nějaký nový story. No, takže příště Monty. Já děkuji převelice za veškerou podporu u této série. Minule zase 2000 lajků, tak pojďme to zopakovat, to by bylo skvělý. No a takže like, koment neuškodí, rozhodně z toho rýmu nechytnu. No a nezapomeňte navštívit i popis videa. Je tam obchod G2A, PC hry velmi levně. Na stránce Geekbank jsou má trika. No a jediný, co teď zbývá říci je... Hasta la vista.